Nejhorší věta, kterou mi ve volejbalu můžete říct, když to třeba něco nepovede a jdete si, však jsme si přišli jenom zahrát. Ano. Říkám, no tak jsme si přišli zahrát, tak chceme vyhrát. A všechny ty těžké váhy, co znám, tak prostě měli nějaký takový ten tah na bránu. No to je těžká váha. Ale myslím si, že Andrej Babiš teda naprosto vede. Těžká váha? Jakože politicky. Ano. A určitě všechny naše prezidenty, myslím. A třeba ne úplně v pozitivním smyslu, ale musím uznat, že třeba i pan Kalousek byl těžká váha. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci, Petra Show. Já vás zdravím z kliniky estetické medicíny Petra Klinik a mým dnešním hostem je předseda Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky Radek Vondráček. Hezký den, vítejte. Dobrý den. Jak se to vůbec stane, že se člověk stane předsedou Poslanecké sněmovny? Je to řetězec neplánovaných souher okolností. 2013, kdybyste se mě zeptala, tak vám řeknu, že to je nesmysl. Kdybych se vás zeptala, já jsem taky nejrychlejší vlastně předseda. Já jsem byl poslanec jenom 4 roky a hned jsem se stal předsedou. To se ještě nestalo, taky se ještě nestalo, aby byl předseda z jiné strany než z ODS nebo ČSSD, takže já těch prvenství mám docela dost. No vidíte to. Ale prostě to nějaký vývoj, šel jsem do toho v podstatě až z lehké recese v roce 2013, když ANO mělo preference kolem 3%. A byl jsem osloven panem Faltinkem, jestli bych nedělal lídra ve Zlínském kraji. Tak napřed jsem se zasmál, jsem dokonce na papíře řekl ne. Říkal jste si, malá stranička. To... Ale já jsem se k tomu namotal úplně náhodou, že jsem se prostě dostal na nějaké shromáždění hnutí ANO. A úplně náhodně jsem si u stolu sedl, kde nebyl zasedací pořádek vedle nějakého sympatického člověka. A on mě hrozně připomínal mého kamaráda jednoho, toho mám. A to byl pan Faltýnek. A slovo dalo slovo. A já jsem zrovna šel ze soudu, jsem advokát, tak jsem byl ještě v obleku. A ještě jsem to nebral vážně, ti ostatní tu už byli členové ANO tenkrát a už to brali vážně, já moc ne. Tak asi se líbil ten odlehčený přístup. Já jsem slíbil, že pomůžu. Jsem říkal, se obětuju, já ty hospody obejdu a já vás budu propagovat. Roznášet letáky. Tak, no ale pak mi volali, že by potřeboval pan Faltýnek pomoc s místem na kandidáce. Já jsem říkal, slovo dělá chlapa, tak mě tam někam napište. A on mi říkal, pane magistře, vy mi nerozumíte. My bychom chtěli, abyste byl lídr. Tak jsem řekl, potřebujete nějakou osobnost. Třeba jak byl Martin Stropnický v Brně. No, to, co mi řekl, to nebudeme publikovat. Prostě řekl to jinými slovy, že nejsou. A pak jsem teda jel za panem předsedou Babišem a tak to začalo. A tak to začalo. A vy jste vlastně tu advokaci teda dělal nějakou dobu už? Rád jste ji dělal? Já jsem zapsaným advokátem v roku 2003. Předtím jsem dělal 3 roky koncipienta. Takže já tu praxi stále mám. Takže já 21 let jsem v podstatě už v advokaci. A to vás jako nebavilo, že jste si řekl, že půjdete do politiky? Po 13 letech už se dostanete do nějaké rutiny. Už se to opakuje. Ještě já jsem to měl rád a navíc opravdu vlastně dodnes je to největší kancelář na okrese. V pražských Měřicích je to možná úsměvné, ale prostě něco jsem tam vybudoval u nás na Hané. Ale už se dostáváte do toho, že jsou to často prostě nezaplacené faktury, řešíte výživné na děti. Prostě to jsem se chtěla zeptat, jestli dělal jste hlavně občanské právo nebo... Obchodní. A když přišla ta první finanční krize, a před sebou jsem tlačil hodně třeba nezaplacených faktur svých klientů, kteří taky neměli, ale prostě byli jsme partneři, tak se to nějak přežilo. Ale začal jsem dělat v té době i třeba rozvody a jak říkal kamarád automechanik, přišel za mnou právě do hospody, říká, tak jsem dneska dělal rozvody. Já říkám, to je dobrý, já taky. A takže když někdo bude potřeba teď z našich diváků se třeba rozvíst, tak vám může ještě zavolat a říct, pojďte se, pane Vondráčku, teď stejně nemáte, třeba teď máte čas v létě, tak bychom mohli... Tak na mě už ne, protože já už bych nebyl asi přínos, já jsem opravdu z toho vypadl osobně, ale mám tam šikovné kolegy. No to je jasný, ale vy byste třeba, jako kdyby třeba někdo řekl, že by chtěl ještě sepsat žádost o rozvod, tak byste ji sepsal. No. Já jsem v podstatě od účinnosti nového občanského zákoníku nesepsal žádnou žalobu. Ještě jsem schvaloval to senátní opatření tenkrát, ale já jsem nikdy podle nového občanského zákoníku nebyl u soudu. Tak bych radši doporučil někoho jiného. Takže v politice jste se našel prostě. Začalo vás to bavit? Jedna krize středního věku, blížila se 40, mě bylo 39. To taky musíte započítat. To má každý chlap?
Já si myslím, že jo, nějak. Fakt, jo. A ta práce, která byla pořád stejná, a jsem sportovec, mám rád výzvy, a říkám, šel jsem do toho úplně s lehkou hlavou. Ty první volby, to bylo v pohodě. Ty druhé, to už byl stres, ale zase ta vláda šla dobře, tam bylo evidentně, že se ty nějaké ty programové sliby podařilo splnit, tak ono se nějak čekalo, že vyhrajeme. Ano. Víceméně. A vy jste chtěl vyzvítězit. Já nechodím na hřiště, abych prohrával. To... Jo? Já, nejhorší věta, kterou mi ve volejbalu můžete říct, když to třeba něco nepovede a jdete si, však jsme si přišli jenom zahrát. Ano. Říkám, no tak jsme si přišli zahrát, tak chceme vyhrát. To no. Si neříkejte u voleb, nebo to, když se řeknete letos, tak jsme si přišli jenom zahrát. Ne, ne. Když se jde na hřiště, tak se jde vyhrát. Dobře. I na tréninku jsem se dokázal naštvat. A volejbal hrajete? Hrával. Hrával. No. A teď jsem v pondělí si ho zapinkat tak kamarády. Ale to, že jsme měli dvakrát týdně trénink, v pátek byl okresní přebor, v sobotu krajský přebor a v neděli jsme měli městský, takový jakože amatérskou ligu, kde jsem pětkrát týdně hrál volejbal, to už bych dneska si neudýchal. Ale udýchal, když jste sportovec tělem i duší. No to jo, ale ty klouby, to už to, že to celé... Kolik je vám, volejbal, kolik je vám let? No, teď bylo 48. No tak vidíte, tak mladý člověk. No to jo, ale už ty kolena a ty ramena, kdo hrál volejbal, tak ví. To je pravda, ale vy máte ve sněmovně přece posilovnu. Máme. Jste se zarazil. Máte přehled, máme. Máte, že jo? No a jak je vybavená? Já myslím, že dobře vybavená, je maličká, jo. Je útulná. Mají k dispozici. Asi tam tolik myslím, a máte maličkou posilovnu. Myslím si, že zaměstnanci využívají především. Především zaměstnanci, no. Že ji využívají. Já když jsem, potkal jsem se tam na začátku tohle volebního období, jsem tam šel. A už nevím, někomu jsem ukazoval a potkal jsem tam takovou skupinu, takovou delegaci z pirátské strany. Ano. Přišli se podívat. Jestli pak chodili cvičit, nevím, ale... A jak jste je poznal? Potkal jsem tam piráty. Piráta poznáte, to byly prostě... jak poznáte piráta? A tak má čelenku, tak... nebo pásku přes oko? Já jako předseda bych je měl znát jménem všechny. Takže... Dobře. No. Řekněte mi, jaká je podle vás nejlepší vlastnost Andreje Babiše? Nejlepší, to ať zhodnotí jiní, ale co má naprosto ojedinělé, tak je ta opravdu ta urputnost. Aha. To se nedá napodobit a on to prostě... A to je dobrá vlastnost nebo ne? No, nebýt této vlastnosti, tak by v podnikání nedosáhl toho, čeho dosáhl a v té politice taky ne. Nevím, jestli je to dobrá vlastnost pro jeho nejbližší, možná... Tak třeba možná pro ženy to může být dobrá vlastnost. Ať posoudí jiní. V politice bez toho neuspějete. A všechny ty těžké váhy, co znám, tak prostě měli nějaký takový ten tah na bránu. Kdo to je těžká ale, váha? Třeba. Ale myslím si, že Andrej Babiš teda naprosto vede. Těžká váha? Nemyslíte jako váhu, jako tělesnou? Ne, myslíte myslím jako, že politicky. Ano. A určitě všechny naše prezidenty, myslím. A třeba ne úplně v pozitivním smyslu, ale musím uznat, že třeba i pan Kalousek byl těžká váha. Byl to soupeř ve sněmovně. Takže urputnost řadíte v politice na první místo, jakože cíl k úspěchu? V životě, v podnikání to nějakým způsobem potřebujete. A to vám někdy žena neřekne, ty jsi příliš urputnej? No, tak moje žena řekne spoustu věcí, hlavně říkala, že nikde nemluvím. Opravdu, pojďme se k ní vrátit. Naposled jsem řekl v Blesku, po Vánocích, že já mám prostě rád, když se ty vanilkové roličky trošku mírně připečou. To mám strašně rád. Navíc, když se to připeče ještě dobře, jí už se to nelíbí, tak jsou jako kdyby odpad. Ano. Takže já se k tomu dostanu dřív, než obvykle. A tak jsem řekl, že to bylo super, že se jeden takový celý plech povedl, z mého pohledu. No a já už nevím, jak to napsali, ale hned jsem měl průšvih, že jsem do Blesku řekl, že připálila rolička. Že jste byl příliš urputný. To je média. Ano, ano. No tak to je hezký, ale tak to je rádu pochvala pro ženu, že vám nechala celý plech rohlíčků zase. No, to je o tom úhlu pohledu. Tak. Bude ta sklenice z poloviny plná nebo ano, z poloviny prázdná. A rohlíček z poloviny připečený nebo nedopečený. Je pro mě že jo? Dobrá zpráva. Ano. A v Blesku to asi třeba pro někoho nevypadalo. No a takhle, když vám žena třeba připálí rohlíčky nebo poláme a řeknete si, tohle to je odpad, jak vy říkáte, obalí vám ještě v tom vanilkovém cukru, abyste si je dal? Jasně, jako, to se musí obalit. A pomáháte? To já už si i obalím rád. A baví to syna. No a jak máte velké děti? 12 má kluk,
samozřejmě volejbalista, tenista. Mm-hmm. 17 má dcera volejbalistka, tenistka. Volejbalistka, tenistka. Nemají na výběr moc, nemají ale baví je to. Baví je to, dali jste jim... Dcera teď hraje volejbal denně, myslím si, že to teďka její náplň číslo jedna. Tak to je teda šikovná hodně. Mm-hmm. To je dobře, že děti vedete ke sportu. Ten čas nevrátíte, mm-hmm. ale můžete to okomentovat, jak chcete. Mm-hmm. Na to jsou tabulky v podstatě, na to máte vzdělané tělocvikáře. Ty návyky u těch sportů se utváří, tak že v tom nejdůležitějším věku netrénoval ten tenis, tak se prostě projeví. Oproti těm, co hráli pořád. Ano. Díky covidu můj syn vlastně vynechal 2 roky lyžování. Ještě obě děti chodili do oddílu. A ve věku, kdy se to lyžování v podstatě učíte, když se vám to obtiskne, ta technika, kdy to myslím už nenahradí, takže moje dcera krásně lyžuje, říkám, že krasolyžařka. A třeba neměla nejlepší časy na těch závodech, ale vždycky měla vytříbený styl. A na vodě nebo na sněhu? Na sněhu. Na sněhu. Na sněhu. Hmm. Já vím, já jsem zhanej, my tam ty kopce nemáme, ale dojíždíme. No právě o tom přemýšlím, že dojíždíte a lyžujete. Musíme. A vy taky lyžujete? Lyžuju, ale nelyžoval jsem jako dítě, takže jsem urputný na tohle. No to... Myslím si, že jsem se i v 41 jsem vlastně začal vzal si trenéra, myslím, že jsem zvládal nějak ten carvingový oblouk. Hmm. Ale už zpomaluju. Hmm. A před pár lety jsem vyletěl ve větší rychlosti ze svahu v Itálii. Dopadlo to dobře, ale jak letíte vzduchem, máte čas přemýšlet. Ano. Strašně moc času. Ano, ano. Já říkám, teď se ty nohy zlámou, to prostě není možný. Letěl jsem daleko, rychle, dopadlo to dobře a od té doby jezdím pomalej. No, takže ten covid teda myslíte, že na těch dětech zanechal, a spíš na těch mladších nebo na těch starších, takové ty věci, že prostě skutečně přestali mít tu disciplínu a přestali se tomu sportu třeba věnovat. Chtěli potom do toho znova naskočit? Až? Naskočili. Akorát říkám, ten důležitý věk jim možná trošku bude chybět. Ale asi je to individuální, tak možná někdo zlenivěl. A bylo to horší? Třeba já, jo. Vy jste zlenivěl? Já vlastně nejdřív badminton teď v poslední době a to bylo zavřené. Tak jste mohli na zahradě pinkat. A teď se hecujeme teda těžce s kamarádama. Zase do toho, může to být i věkem, že? Ale to už není tak krize toho středního věku. Člověk je takový lenošný. Zlenivěli jsme za ty 2 roky, že ano, zlenivěli. Vznikly určitě koronašpeky. Ano. A to, a to jste hezky nazval. Počkejte, koronašpeky. To my musíme v Petra Klinik podchytit, protože my máme rozpouštěč na koronašpek. Slyšel jste o tom někdy? Ne, neslyšel. Neslyšel? My opravdu rozpouštíme koronašpeky a i v jiný špeky pomocí radiofrekvenční vlny a to se fakt rozpustí, ten tuk se skapalní a vlastně bez operace, bez ničeho krásně odejde z toho těla. To mi krásně nahrává. To zní tak krásně. Až to vypadá, že to není možné. Ale že já jsem ty fronty dole nepotkal. No, protože oni jsou až tady nahoře na terase. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Kolik máte na Twitteru? 280 znaků? Se nedá dělat politika na 280 znaků. No a když chcete zaujmout, tak ještě musíte říct něco. Nemůžete říct, ten člověk se asi mýlí. Že žijeme v době internetu, kde jsou různé ty bubliny, kde se prostě uzavřou lidi, co spolu souhlasí a vlastně s těmi druhými vůbec nemají zapotřeby mluvit. A když tak se akorát navzájem hejtují. Asi pamatuju, že třeba ještě, když jel pan předseda Kubera v Senátu, tak ten mě vyhecoval, a jestli jsem měkej a jít právě mezi ty lidi na Václavák. A šli jsme spolu a bylo to takové fajn. Tak děláte parlamentní met? Parlament. Parlament se to jmenuje. Ano, parlament jsem vymyslel já. Parlament. A to se dá koupit? To se nedá koupit, je to jenom pár. Teď to ode mě dostal třeba parlament předseda srbského parlamentu. Já jsem vždycky měl kočku. A měl jsem teda takovou životní lásku, měl jsem 17,5 roku britskou, modrokrémovou. A ta si myslela, že jsem její partner. Právě my jsme měli takový, a britské kočky to mají, že se na jednoho člověka upnou. Aha. A my jsme byli prostě dvojice. Sledujete Petra Show. Říkala mi paní na mítingu v Otrokovicích v pondělí. Pane Mandráček, já vás viděla vždycky v obleku a vy jste přibral. To vám řekla? To mi řekla. A pak mi 2 řekli, že jsem hubenější než v televizi. Takže on se to vyrobí. A on Andrej Babiš je hubený, tak ona se chce, abyste byli všichni fano takhle hubení, co? Televize přibírá. Přidává. A já jsem ještě typický takový hanácký papuláč. Vy jste z Kroměříže. Ano. To město musí být nádherný, já se strašně toužím do něj podívat, tak doufám, že se mi to někdy v horizontu 10 let podaří, protože vy máte tam krásné zahrady, je to tak? To je vlastně památka chráněná UNESCO na seznamu.
a krásný zámek a arcibiskupové olomoučtí to měli jako letní sídlo a měli to pro místo, jako místo zábavy, tak to prostě krásně působí. Hmm. A dá se tam i ubytovat zážitek. Na tom zámku, nebo ne? Na zámku ne. Zámek má určitě v okolí spoustu hotelů. Tam je spousta místa, ubylo turistů z Asie. Já si myslím, že ideální příležitost. No a bylo tam hodně turistů z Asie? Takhle? Přibývalo postupně. Co to sedu, tak od roku, ale trošičku. Samozřejmě, kdo má měřítko Praha, nebo Krumlov. Nebo Český Krumlov, tak to bylo někde úplně jinde. Tak to bylo jinde. Protože oni opravdu taky přijeli na den, jedno přespání. Kromě Říž má nějakou smlouvu spolupráci třeba s Lednicí, s Vlaticemi, s Olomoucí. Máme blízko Vídeň. Já vlastně, Praha je moje třetí nejbližší hlavní letiště. Město. Jo, to mám blíž do Vídně a do Bratislavy, než do Prahy. A odkud lítáte na dovolenou? No, tak teď díky. To nesmíte říct. Teď vodníku. Nedolítali chvilku. Teď jste dolítali. Teď už zase byli můžete. Byli jsme doma. Nikde jsme nebyli. Nebyl jste nikde teďko. Máte rád moře? Byli jsme chodit v Krkonoších. A moře máte rád? To, tak mám. A to se taky člověk trošku jako vypne a nedělá nic. Ale to nevydržím dlouho. A kdo je urputnější na dovolenou u moře? Vy nebo manželka? Děti. Děti. A ty ještě nejsou v žádný politický straně? Ne. A kdo chtěl byste, aby byli? A tohle musí si každý rozmyslet sám. Myslím si, že to jako děti předsedy poslanecké sněmovny na menším městě nemají jednoduché. Někdy. To jsem se vás chtěla zeptat. V čem? No, tak ty děti v tom kolektivu dokážou být i zlé. Cítíte to? No, když to řeknou herci tady u nás, nebo třeba zpěváci, říkají vlastně úplně to též, tak u politiků to platí také, jo. No a mladí ještě sledují, prostě mají ty informace opravdu od nějakých těch influencerů. A když o mě třeba někde Dominik Feri napsal, že Vondráček lhal, týkalo se to toho, že já jsem někde řekl, že pan Prymula tenkrát ta slavná schůzka, jak pak přestal být ministr, že nemohl mít tu schůzku ve sněmovně, protože tam jsou zakázané návštěvy. Ano. A kdo by to měl vědět líp, než já, kdo jsem zakázal ty návštěvy? Stejně se mnou polemizovali média, polemizovala, ano. Že to není pravda, že jsem potkat mohli, ale v té sestavě se prostě potkat nemohli. Minister zdravotnictví si samozřejmě není návštěva, ten má kartičku, ale ti ostatní ne. Já jsem se snažil to nějak vysvětlit. No ale potom... A ho nemůžu třeba projít na tu kartičku. Kolik máte na Twitteru? 280 znaků? Se nedá dělat politika na 280 znaků. No a když chcete zaujmout, tak ještě musíte říct něco. Nemůžete říct, ten člověk se asi mýlí. Že? No. Tak potom to dali moji dceři trošku jako opravdu pocítit. Takhle až dětem. Ale já to, a když se mi to vysvětlil, tak pochopila, že to někde jinde. Dominik Feri se mi mezi dveřmi ve sněmovně i omluvil. Což už teda mi bylo houby platný. A prostě žijeme v době internetu, kde jsou různé ty bubliny, kde se prostě uzavřou lidi, co spolu souhlasí a vlastně s těmi druhými vůbec nemají zapotřeby mluvit a když tak se akorát navzájem hejtují. Přesně tak. Když s někým takhle jste tváří v tvář, tak můžete mít jiný názor. Já říkám, ponechme si každý svůj názor. Nemůžeme být všichni stejní, to je ten svět krásný, že jsme každý jiný. Kdyby jsme byli stejní, tak nás to nebaví. Je to tak. Jo? Je to tak. Já mám třeba kamaráda, se kterým hraju ten badminton, který je prostě já si myslím, těžký antibabiš. Ale protože se, ale dokáže to oddělovat a ví, že jsme napřed kamarádi, sousedí, spoluhráči a akorát občas něco nevydrží a řekne, ale vyčítám, prostě kamarádi. No. A vyčítám vám to třeba, jako proč volíš Babiše? Chodí na demonstrace. Chodí na... A nabídl vám někdy, že byste šel s ním? No to, jo, to taky. Já si pamatuju, že třeba ještě, když je pan předseda Kubera v Senátu, tak ten mě vyhecoval, a jestli jsem někej, a jít právě mezi ty lidi na Václavák. A šli jsme spolu a bylo to takové fajn. Jo, no vidíte, máte spoustu nových kamarádů z jiných stran. Bylo takové cíř, ale já se opravdu snažím, ten předseda by takový měl být. Třeba ve Velké Británii automaticky odkládá stranickou legitimaci, když je někdo zvolen jako speaker. Tak to u nás nečekejte. Ne, jo. Ne, jsem za tu stranu a ani ta opozice mi to nikdy jako úplně neodpustí, nebo prostě vždycky to budou takhle brát. Ale zase vám snad každý potvrdí, že se fakt snažím
měřit stejným metrem oběma stranám a že si na mě opozice v tomhle stěžovat nemůže. Že naopak už jsem slyšel, že jsem až moc hodný. A jste takový lidský takhle, když se tváříš tvář, jste takový hodně lidský. No, tak děkuju. A kdy vám naposledy... Nikdo si to nemyslí. Pane předsedo, kdy vám naposledy uletěly včely? Mně ještě ani jedno. Ještě ani jednou. No. My musíme říct, že jste vášnivý včelař, je to tak? Já jsem čerstvý včelař. Já vlastně jako čerstvý? Já jsem druhou sezonu. Aha. To mě ukecala moje úžasná kamarádka Alena v hospodě, kde jim je. Tak jako mám na rezidenci předsedy, jsem měl 5 včelstev. Mm-hmm. A když děláte ta správná protirojová opatření a děláte oddělky, tak se vám nevyrojí. Navíc to mám vlastně mřížku předčasném, že ona ta královna je trošku větší. Ano. A když to zmenšíte, tak ona vám prostě nevyleze, ona se nedostane ven. Takhle. Takže ani trubci teda potom. To je potřeba občas uklidit a vymýšlet. To je na celý jeden pořad taková a, to je... Ale... Takže žádný roj mi neuletěl a mám 4 oddělky, tak já mám z 5 teď 9 a 160 kilometrů. Tak já mám úplně rekordní sezónu. Já bydlím blízko parku Ladronka, kousek je Letohradek Hvězda, kousek je Petřín. Ty včely dokážou těch pár kilometrů letět. Jsou tam vše zahrádky, ovocné stromy, žádné postřiky, žádná chemie a já mám strašně i dobrý ten med. Tak děláte parlamentní med? Parlament. Parlament. Parlament se to jmenuje. Ano, parlament jsem vymyslel já. Parlament. A to se dá koupit? To se dá koupit, je toho jenom pár. Teď to ode mě dostal třeba parlament předseda srbského parlamentu. Dávám to návštěvám. Nedáte to takhle prostě do sněmovny, že si třeba můžou i s ODS a Piráti si můžou dát med do čaje nebo ne? Je toho trošku, tak je to spíš pro reprezentační účely. Třeba strašně vášnivým včelařem byl právě slovinský předseda. Bývalý ministr zemědělství, včelař, který prosadil v OSN rezoluci a prohlášení mezinárodní dne včel. Aha. A paní velvyslankyně tím pádem je taky propagátorka včel a mají úl na slovinské ambasádě. A když se dozvěděla, že máme parlament, tak oni mají teďka diplomat. Takže vás kopírují. Přiznala to, že ten nápad si vzala ode mě, ale je to krásný. Diplomat, musím uznat, je taky dobrý. To je, můžete měnit. Diplomat za... Určitě. Parlament. Včelaři se musí podporovat. No to je, vás ty včely takhle nadchly, teď to jako včela. Je to fascinující svět, je to úplně, fakt. Já bych o tom mohl fakt mít pořád. A ještě s tím se nedá mazlit s takovou včelou? Když si vezmete tu mladušku, ona ještě ne, můžete si dokonce vzít tu mladou čerstvělou včelu, ona nemá žíl, ona nemůže používat. Opravdu? A fakt si s ním můžete mazlit. Ježiš. Trubci jsou strašní fešáci, velcí, takový boubelatí. No dobře, a když máte teda takhle rád včely, tak máte ještě jiný zvířata rád takhle. Já jsem kočkař teda. Kočkař, já to o vás vím. Takže jsem čekala, jestli řeknete. Součástí naší chovatelské stanice mám 5 koček. Máte chovatelskou stanici na kočky? A tady v Praze jsem teda adoptoval 2. Je, nemáte koťata, já bych potřebovala. No, byli jsme u ženicha. Ano. A neklaplo to. Neklaplo to. Půjdem znova. A co to je za kočky? To jsou takový ty... To, co mám chovnou stanici, tak to je Něvská maškaráda. Jaká? Něvská maškarada. Něvská maškarada. To je ruská, je taková sestřenice od sibirské kočky. Ale je to oficiálně uznané plemeno. Mm-hmm. Vypadá to hodně, si to lidi dokáží na výstavě splést s ragdolem. S čím? Ragdol, to je zase to je americká. To je zase jiná kočka. Americké plemeno, jo, takže nevíte. Nevím vůbec, ale je to hezký. Mně stačí, když mi řeknete třeba, jsou je to hlupatý. Jsou nádherný. Jo, jsou nádherný a jsou to kočkopsy, opravdu. To, tak to potřebuju koťátko, to já mám na potom kontakt. A tady v Praze ty desetileté, ty adoptované, kterým prostě umřel majitel a hrozil jim ten nejhorší osud, že buď se to rozdá, nebo se to utratí, tak to je zase posvátná Birma plemeno. A to mám 2 holky, sestry, a ty bydlí se mnou tady v Praze a ty jsou fakt? Úplně jak pejsci. Ty se mnou samozřejmě spí v posteli. Jako chodí opravdu? Chodí za mnou jak pejsci. A manželka, ta to zvládá v pohodě, ta má taky ráda ty kočky? Když žijete se mnou, tak moc nemáte na výběr, ale jo. Já jsem vždycky měl kočku. A měl jsem teda takovou životní lásku, měl jsem 17 a půl roku britskou, modrokrémovou. Mm. A ta si myslela, že jsem její partner. Právě my jsme měli takový, a britské kočky to mají, že se na jednoho člověka upnou. Aha. A my jsme byli prostě 2. A kam chodí na záchod? Máte kočkolit klasické a to? A vy to doma i vyčistíte ten záchod kočičí? Ano, to je... Jste první chlap, který snad vyčistí kočičí záchod? A je to strašně důležité pro sebereflexi politika, když si prostě musí... A já těch koček je 5 no. A těch záchodů je víc,
tak to vás vždycky dostane nohama na zem, když musíte jít po kočce vyčistit ten záchod. Přijedete z nějakou mezinárodního summitu. Ano. A jste plná těch dojmů, jak jste za tu republiku tam něco domluvili. V nádherném luxusním obleku. A já jsem měl krásnou besedu s Milanem Uhdem na tohle téma. A mě říkal to samý. No to musíte posílat dál tohle. Že prostě přijel někde z Jižní Ameriky a ráno u snídaní to té rodině chtěl sdělit. A oni řešili takové banality, jako kdo natře plot, kdo opraví bránu. A že on byl až, prostě se ho dotklo, že on přišel ze závěry z mezinárodního summitu a nikoho to nezajímá. Každého jenom zajímá, kdo natře ten plot. A jak on tomu říká, jeho manželka bývala byla chemička. Mm-hmm. A ona říká, že mu nebezpečně se zvyšuje koncentrace důležitanu blbečnatého. Důležit. Tak si na to snažím dávat pozor. Krásný. Já vám moc děkuju za to, že jste přijal naše pozvání. Myslím si, že ten rozhovor byl velmi přínosný i pro nové politiky. Mým dnešním hostem byl příliš urputný Radek Vondráček. Děkuju za pozvání a to jsme se bavili o někom jiným. Já zase tak urputný nejsem.